Doug went in the kitchen, stole a hunk of meat. Cook gave him a licking, strung him by his feet. Cook then bled him empty, stripped his skin off clean. Laughed and said, "How tasty, best sausage I have seen." Nazdar lidi, mé jméno je Aki a vítám vás u dalšího dílu ze hry Zaklínač 3 Divoký hon. Jak jste si možná mohli všimnout v minulém díle, tak jsem vlastně porazil půlnočnici zakázku a zabili jsme vlkodlaka. Ale než si půjdeme vyzvenout odměnu, rozhodl jsem se, že tady dáme za vyučenou jednomu zběhovi. Já už ani nevím, jak se kryje. Ale vím, jak se uhýbá. A možná i jak se používá igny. Bum. Au. Měl tady něco hezkýho vůbec, jako co za to stálo? No nevypadá to no. Nic moc. Ale je tady ještě někde tábor zběhu, který jsem si všiml. Tady někde, tamhle. Tak ještě těm uštědříme pořádnou lekci. Oh shit. Hlavně ne. A, spam. Hlavně ne luky a šípy. Tak ten je tady sám chudák. Přišli mi na pomoc vlci, výborně. Tak. Děkuju vlku. A já se o to postarám. Tak, kdo zbyl? Vůdce zběhů zbyl, jo? Tak, pojď. Já nevím, jak se odrážím, už jsem to tak trošku zapomněl. Bych řekl pravdu. To mě baví. No. A je po něm. Jo, tak nebylo to zase tak hrozný. Mohlo to být i horší. Co jste tady měli hezkýho? Šipka s takovým hrotem. Alguli odvar, yes. Děkuju, kluci. Stálo to za to, že jo? Oh shit. Kluci. Ne. Půjdeme odevzdat pěkně ten úkol, tu zakázku, jakou jsme měli. Teď to bychom měli dostat, kolik jsme si řekli, 250 zlatých. No, to není úplně špatný obnos. Hop. Tak, kudy jsem? Greetings. What do you want? Jenny of the Woods is gone. Got rid of her. She'll not be back. No. I know how to dispatch night wraiths for good. Aye, of course. Your reward, as agreed. Many thanks to ye, Master Witcher. Já tobě. Farewell. Tak, to je super. Možná bychom mohli mít i další level. Máme další level. No to je paráda. Tak, schopnosti. Jo, do čeho to dáme? Tohle je fajn. Jo, to se určitě hodí. A
to dáme sem. Ale potom určitě půjdu do Igny. Nebo do Kvenu. Igny nebo Kven. Ještě uvidím. Možná půjdu do obojího v tom základním slova smyslu. A to je ještě času dost. A my bychom si měli vlastně kouknout, jaký bychom chtěli úkol teďkon. No víte co, ještě dáme tenhle. Ochránce víry. A pak se ukáže. Jestli to pamatuju. Jo, klepna. Pojď sem. Ježíš, klepna, to by to trvalo. Go. Tak, super. A jdem. Uděláme tenhle ten vedlejší úkol a pak se vrhneme zpátky na hlavní dělovou linku. Možná nejdříve začnu těmi dámy lesa nebo krvovým baronem. Možná nejdřív vyřídíme ty dámy lesa. Holy shit! Tyjo, 11 kole šmej. Tak určitě na něj bude působit Igny. No. Kurník. Dostaj brouk. Ale dal mi pěkný věci. Tak. Destroyed this one too. No, když tomu tady ty lidi věřej, tak proč ne? Jo, tohle je hrozně daleko, jak tak koukám. Nemám někde poblíž spíš ten? Fast travel? Nemám, to musím dojet na koni. No, nevadí. Tak se trošku projedeme aspoň. Budeme obdivovat chvilku zase krajinu. Yeah, ale ten svět zaklínače je fakt povedený. Nádherný svět. Hrozně se jim to povedlo. Oh, griff. Oh shit, je červený. Zdrháme. Fuck, zdrháme. Jebat griffa. Zase tak dobrý ještě nejsme. Ježíš, on jde furt za mnou snad. Co je tohle? Ty šílený portály? No, aspoň to vypadá jak portál, ale asi nebude, že jo? Oh shit, 20. Tak sem ještě ne. Sem ještě ne, na 20 se ještě fakt netroufnu. To se na mě nemůžete zlobit. Jako mohl bych to zkusit, že jo, proč ne, ale... Nějaká opuštěná osada. Už se aspoň blížíme, jo, už jsme tam skoro. A ah, tady to je ono. To ničí oni. Hej kluci, proč to děláte? You the ones destroying shrines all over Velen? What's that got to do with you? What's it got to do with you? We are the heralds of lightning. Heavy drops from leaden clouds. Unleashed, the lightning's name shall be Overman. The locals claim the gods are unhappy. No fear of their wrath. The wrath of the gods? The gods are dead. We but dispose of their rotting remains, the dying embers of superstition that harms. Great. Need a favor, though. You gotta clean up after yourselves here. Then go back to wherever you came from. Dispose of those embers there. Religion is the opiate of the masses. The gods are dead. Thus speaks Master Friedrich of Oxenfurt. Common folk fear religion and the priests, not the gods. And this fear enslaves us in fetters of ignorance. We must forge a new morality, or rid ourselves of morality altogether.
A přece mi nemůžeš brát takhle víru, ne? Amusing as this little show is, I'm getting bored. Tak projev trošku rozumu a bere takový, jaký jsou. Buď rád, že ty nejsi ovlivňován. Repression! Attack the system's lackey! Jo, vy se chcete prát, to... To teda jste si vybrali špatnýho bíce, kluci. Téměř šampion, tyjo. Hele. Dva na jedno, to by vám šlo, co? To víš jo, studente. Hele, já jsem zapomněl, jak se úplně brání. Ne, takhle ne. Mistake. No. Víš, jak se brání. Tak fajn. Taky řešení. No a je to. Daj mi vůbec něco pěknýho? Ne, ale... Jo, nějaký hezký věci mi dali. Jo, není to úplně to, co bych asi požadoval za odměnu, ale já jsem celkem spokojený. Takže teďkon se teda, jak jsem říkal, vrhneme na hlavní úkol dámy lesa. A ty jsou, kde ježibaby? Jo, ty jsou hodně daleko. Takže já zkusím najít na mapě světa nějaký blízký. Jo, super. Jo, super. Takže já se musím... Možná bych to mohl projet tudy po té cestě. Není úplně špatný nápad. Aspoň si trošku objevíme mapu, že jo? Proč ne? To je velký strom. Damn, you're ugly. To je Endriaga, fajn, normální. Takže s tím bych neměl mít zas takový problém, ale... Radši je teďko necháme bejt. Já se tady chci porozhlídnout pořádně. Co pak je to tady? Jo, to ne. Ne? Jeď kopno. Tady jsou duchové. Teda klapno, tohle mi nemůžeš dělat. Nekřij! Jo, všimáte si, že tam říkám k a ne k, jo? Jo? Dobrý. No víte co, mi tam možná na tom koni rovnou dojedeme. Tady nějaký hlídaný pokla. A kdo ho hlídá? Al-Ghul! Tady to je Nekr a tohle vypadá na Al-Ghula. A proti těmu víme, jak se máme bránit. Sakra, ten je silný. To víš, že jo. A je to. Třeba můžu... Červený mu tak jen... Yes! No to není. A ten červený mu tak jen je skvělý. Ten se fakt hodí. Boty staršího lidu. To zní hezky. Nějaký nový zapomenutý vranský meč, kde jsem to sakra sebral. Ani vůbec nevím, že jsem někdy něco takového sebral. Oh, hezký botičky. O, moc hezký botičky. Oni ještě i dobře vypadají.
Jo. 119% útočná síla. 121. Je to jasný. A ten vranský meč? Jo. Asi jo, je pěkný. Tak, klopno. Musím ale pokračovat v jízdě za těma dámama lesa. Těmi dámami, nebo... Já nevím, však vy víte, že já nejsem moc dobrý v tom v češtině, ale... To teď vůbec nevím, kam jedu. To se úplně ztratil. Jo, to je velký strom. Kde to jsem? Jo, jedu dobře. Akorát tady si musím vydat tudy. Nahoru. Dobrý. Ty krása, máš tady jen kři. Ne. Musíme jet, klepno. Klepno, my musíme jet. To je nebezpečný, když vám najednou přestane fungovat kůň. Moc nebezpečný. Tak, teďkon. Miles and miles and miles. Kde jsou draci v race? Skvělý. Wow. Hej, a to jako... The fuck? Come on. Fajn. Tak si asi trošku zap... Nebo ne, nebudeme si muset zapalit možná. To zvládneš. Já ti říkám, že to zvládneš. Cesta na lysou horu. To je hezký. Tady se mi líbí. Gideon. What the fuck, co to bylo, co to bylo? Bylo to pěkně hnusný. A já musím tady od toho baráčku tamhle. Super, takže zase zpátky. Come on. Ty já než se odsaď vymotám k těm dámám. Ježiš, to je Cthulhu, ne tyjo? Ne, do pytla. Oh, do pytla, to ne. To ne. Oh, do pytle. Do pytle. Už Geralt nemůže rychle utíkat? Tady ten strom. Jak se mám odsaď dostat? Bože můj! A tady nějaká pláž. To bude možná bezpečná. Když půjdu podél ní. Teda tak klep na mě teda zradila. To jsem myslel, že mě aspoň udrží v sedle. Tak klepno, kde seš? Jak jsi tam dostala? A já tebe nemůžu nasednout, protože seš úplně mimo. Jo, tady jsou zbrojíři, takže já bych byl... Jo. Bych byl moc rád klepnout, kdyby si přišel ke mně. Abych na to mohl nasednout. Pojď. Let's go. A jdem. Teda zbojníci, ne zbrojíři. A budu asi hodně silný. Takže na ně teď kašlu. Ježiš, já jsem objevil nějakou oblast, kde prostě... Tam mi to ani nechtěl napsat jejich level.
ordinary fog, this. The odor. Metallic almost. Čím to bude zase? Obluza zbaž... Další zakázka! Kde já to furt beru ty zakázky, vidíte? Prostě si uděláte výstřku a získáte tisícových úkolů. Jako já se nestěžuju. Jo, děkuju, plný životy. Co je zase tohle? Dortíky? Srdíčka. Perník. Tady je pouť? Já jsem ho řídit podle tohohle. Následuj sladkou stezku. Tak jo. Jsem zvědavý, kam mě to dovede, do nějaký divný chatrče zas, nebo něco takového. Berna. Berna. Moje. Já už možná vím, kam mě to dovede. Jo, a co tady budu dělat? Je! Malí děti? Tak to jsem nečekal. Doug went in the kitchen, stole a hunk of meat. Cook gave him a licking, strung him by his feet. Cooked them bloody empty, stripped his skin off clean. Laughed and said how tasty, best sausage I have seen. Cook's a stupid killer, shouldn't have ate the pup. Now we'll light a fire, gonna roast him up. One, two, three, the one to fetch the kindlings. Interesting rhyme. Don't know you. Go away. Oh. Hledám čarodějnici. Co děláte tady? Co tady děláte, děti? We's not alone. We's with Gran. But where did you all come from? We's orphans. All of you? There's a war. So there's orphans. Didn't know that. Oh, I'm looking for the witches of Crookback Bog. You look like a witch yourself. The witches of the bog. We can't go in the bog. Gran don't let us. When my brother Zemek went missing, Gran said it was because he went in the woods and got lost. Gran cried an awful lot after that. He could still come back. A young woman got lost in the swamp. She has ashen hair and a scar on her face. You kids see anyone like that? Ain't no lassies here. What am I? You're a lassie. Lassie's got tits. Chytrý kluk. Heard an old man say once, when the army was here, he says, hide them lassies in the woods. They's dazzling the soldiers with their tits. And it's torturing the poor lads. That's what he says. Listen, the girl I'm looking for, she's in trouble. I understand you might not want to help me, but you could try to help her. How do you know she was here? I heard she visited the witches in the swamp. But there's no witches here. There's only frogs. And snakes. And Johnny. What's this talk? What kind of jabbering is this, eh? No one allowed here. Just kids. My kids. They're allowed. But who are you, wearing swords like a bandit? You look after these kids? They're my grandchildren. Gran's good to us. Jo, jasně. It's gonna be soup with scratchings for supper. Kids get lost in the woods. I miss them. Seen them in the woods? No one has. Jsi divná. Nikoho hledám. Just talking to the kids. Ask them if they'd seen a young woman. I was a lovely young woman. Wore a long, beautiful braid my mummy did up for me. Had dresses with flowers on them. Maybe you've seen her. Young, ashen hair.
Your betrothed? Daughter, actually. Daughter? My dear, sweet little daughter and her sister. Where are they now? Maybe they've come to some harm? Tato nemá v hlavě, v pořádku. A bit of help, please. A young, ashen-haired woman. Just need to know if you've seen her. What are you looking at, children? Wash your hands, we'll go catch crickets. Won't learn anything from you. Aye, because I don't know nothing. That Johnny knows. He knows a lot. When I ask him something, he says, wait, I'll scratch my arse and tell you. Ugly word. What you saying? To the hut. You'll stand in a corner. I'll make sure you do. You. Be gone. Be gone. Ty jsi divná bábina. Fajn. Tak hora do chlupy. Ale ona tam určitě bude hlídat ta báby, že? Can't come in here. Not allowed in here. I just want to talk to the boy. Not allowed. It's not allowed. He won't talk to you anyway. Gran don't like you. And Johnny's made up. And strangers steal kids. Just tell me where I can find Johnny. Johnny's made up. Be gone. Be gone. This is Tara. Why don't you want to talk about Johnny? One of you knows about him. The others must too. It's just him who's pals with Johnny. They pick mushrooms and hunt snails. But Gran says Johnny's made up. The boy who plays with Johnny, he must be brave. Not brave, just stupid. I sat his bare bum on an anthill once. But yeah, he plays with Johnny. He don't listen to Gran and goes in the woods, and then he's got to have a time out. Annie, snails, yuck. Cože? Foj. Pomůžete mi? The girl I mentioned is in danger. You gotta help me get your Gran away from the hut so I can talk to Johnny's friend. All right, but you gotta do something for us too. Play hide and seek. Gran never does. Says her feet hurt. Dobra. Let's play. You hide, but if I find you, you have to help me talk to the boy who knows Johnny. He thinks he'll find us easy. Means he's never hid from the black ones. No looking, and you have to count out loud all your fingers, toes, too. One, two, three. Eighteen, 19, 20. Ready or not, here I come. Takže hrajeme na schovku, jo? By nemělo být tak těžký s zaklínackýma smyslama. Teď to říkám, mám tě. Found you. You can stop hiding. Oh, truhly. Truhly všude. A já přiluj. Cesta nakonec je ta knížka, hezky. Hedvábí a motous. Jako hodí se všechno, že? Kde pak další? Tady někde něco bylo. Co tady někdo? Nebude? Haha! Tady někdo vyšplhal nahoru. A tam ho jako vidím. Před pikou na pikou nikdo nesmí stát. A? Tady druhej? Teda třetí a poslední. Za nějakou chaloupkou někde. Schovaný. Já, mám tě. No one left hiding. You're a wizard, right?
gonna show us some tricks when we get to the cottage. Ne. No, we'll talk about your promise. Oh, chytrá holka. Found you all. Now you gotta keep your word and help me talk to Johnny's friend. Why wouldn't we? Promised, didn't we? Mně se líbí ty boty. Gran! Gran! Bumblebee bit Jagner in the arse! Gran! Come! Don't be afraid. Don't know nothing. No jen povídej. I won't hurt you. Where's Gran? She's busy. Proč se bojíš? Why are you scared to talk? I'm not scared of nothing. You're all scared of something. Would have told me about Johnny otherwise. I'm worried about Johnny. He don't come round no more. Once, when we was mushroom picking, I saw his burrow. But Gran yelled at me. Said not to talk to strangers, cause then kids go missing. She worries about Johnny too, though she says he's made up. I just want to talk to Johnny. He could know more than you. Not gonna hurt him, right? Cause he's real. He's not made up. I'm not gonna hurt him. Johnny used to be boy, cause Gran liked listening to his songs. When we was picking mushrooms, Johnny said he saw a girl with ashen hair in the swamp. Where can I find Johnny? There's a little meadow on the edge of the swamp. This strange tree grows there. Look around, you'll see him. Thank you. Děkuju, prcku. Tak jo, takže to bychom měli už vlastně se zase blížíme. Já neřekl, tak. Bohužel už nás zase tak trošku tlačí čas, takže já to tady budu muset ukončit. Snad se vám dnešní díl líbil a já se s vámi moc rád uvidím u dalšího videa. Nazdar!